Na 1. máje bylo před zámkem v Rotovicích na Třebíčsku celkem živo. Důvodem bylo zahájení cesty 30 let do minulosti a ne po hranicích Československa. Myšlenka vznikla tak, že se Československo rozdělilo v 93. roce a je to vlastně 30 let. A já jsem zjistil z hodou okolností, že i 30 let jsem motorkářem tím legálním, protože od 93. roku mám i řidičák na motorku. A dokonce, že mám doma i z roku 93 motorku. A ta myšlenka se vlastně spojila tím, že je to 30 let výročí, všichni vzpomínají na to rozdělení a vznik samostatných států. A já jsem chtěl připomenout ještě tu dobu, kdy jsme byli celý Československo, protože já jsem se v Československu narodil a ta myšlenka obět celý Československo, myslím, napadla každého motorkáře. Tak já jsem se rozhodl, že ji zrealizuju. No. Na cestě bude o všechny velmi dobře postaráno. Doprovodný vůz veze dostatek jídla a všeho potřebného. A kudy povede trasa této expedice? Snažili jsme se co nejvíc po hranicích. V České republice to není až takový problém, na Slovensku díky Tatrám to problém je trošku větší, tam musíme sjet až dolů na Poprad, anebo bychom museli přes Polsko, ale chtěli jsme se držet právě v českých zemích a na Slovensku, takže tam trošku uhneme, ale snažíme se jet opravdu jako po hranicích co nejblíž. V případě, že se chcete k tomuto výjezdu připojit nebo motorkáře jen pozdravit, tak všechny potřebné informace najdete na sociálních sítích. Samozřejmě budeme dělat reporty na Dušan Binka Silný kafe na Facebooku každý den, pokud budeme mít dostatek sil. A i tu trasu, kterou vždycky pojedeme den dopředu, budeme avizovat. Takže já myslím, že pokud se někdo bude chtít přidat, my za to budeme rádi. A myslím, že jednu část budu dokonce i rád sám, protože část té trasy pojedu úplně sám. No, to znamená, je potřeba sledovat sociální sítě na Facebooku Dušan Binka Silný kafe a postupně budeme reportovat celou tu cestu i na YouTube kanále stejného názvu, tedy Dušan Binka a Silný kafe. Tak jo, tak my se vám vrátíme snad. No to doufáme. Někteří jedou domů rovnou, že jo? Někteří spí doma v teplý posteli. Ludia spí taky v teplý posteli. Já nevím, kde budu spát a my dneska budeme spát spolu, takže... Jo, v Holandě. Tak se usmějte, chlapci. To je dobrodružství. Tak my dneska budeme spát s Ludiem na francouzský posteli. Karavana už tedy vjela, nezbývá než dodat šťastnou cestu. Z Hrotovic Honza Sadílek, televize Spolu.